Zveřejněné výsledky ČEZu za třetí kvartál byly lepší než očekávání. To překvapení plynulo převážně z tržeb, kdy poptávka byla silnější, než jsme očekávali, a tudíž celé ty výsledky byly ovlivněny a i čistý zisk byl lepší, než jsme předpokládali. Ten plán pro rok 2010 byl potvrzen, to znamená, že ty výsledky by měly dosáhnout toho předpokladu, co ČEZ vydával už na začátku roku 2010. Samozřejmě ten výhled na rok 2011 je ovlivněn sníženou cenou nebo výkupní cenou elektřiny, což už je známo, protože ČEZ má předkoupeno už téměř 100% té elektřiny na rok 2011, to znamená, ty výsledky budou ovlivněny sníženou cenou a tím pádem ty konečná čísla tím budou ovlivněny. Aktuálně se ČEZ obchoduje něco kolem 760 korun, to nám připadá jako poměrně zajímavé, nicméně musíme si uvědomit, že aktuálně ČEZ není ani tak o výsledkách, ani o splnění plánu, ale je to spíš o té, řekněme, politické otázce, o tom, jestli budou předělny povolenky částečně zdarma od toho třetího lokačního období roku 2013 roku 2020, anebo ne. Toto riziko tam stále je a aktuálně to vypadá, že spíš odkládá na budoucí období, což znamená nervozitu a rizikou toho titulu, které prozatím bude přetrvávat.